Ahoj, zdravím vás všechny už u čtvrtého pokračování Nariena příběhu spícího rytíře. V komentářích se mě hodně často ptáte, co znamená tady ten symbol vzadu. Tak jenom napovím pro ty z vás, kdo znáte moje knížky, že to je symbol deště a ten nápis, který je tady v angličtině Rain falls, how can you stop it, znamená padá déšť, jak ho chceš zastavit. Takže tady, tady tenhle obrázek, ten symbol je slovo déšť a je to slovo dešť v mongolské kaligrafii, kterou na světě umí asi jenom šest lidí a schod okolností jeden můj moc dobrý známý z České republiky, který se jmenuje velmi speciálně, jmenuje se Fuchs Karachovič, tak tohle namaloval přímo pro mě. Napsal, namaloval, já ani nevím, jak se vlastně v kaligrafii vyjadřuje vytvoření nějakého symbolu, jestli je to namalování nebo napsání, možná, možná oboje, částečně. Takže kdybyste chtěli, aby vám taky něco namaloval, vytvořil, napsal, tak ho najděte na Facebooku a řekněte, že jste ode mě, bude moc rád. Každopádně, kam jsme se už vlastně s Narienem posunuli? Už jsme toho spoustu zažili spoustu, už jsme s Narienem ukovali meče na rozloučenou od krále Riliena, jeho, řekněme, souputníkům, bývalým kolegům rytířům. Zachránil Rinu, byl zraněn, otráven šipkou a teď je v léčení u Torze, u dědy, a dědečka od Riny v jejich domě a bude tam do té doby, než se uzdraví. A zatím zkouší nejrůznější bylinky a nejrůznější věci, které by mu mohly pomoct. A zároveň je tady hodně poznání Nariana sebe sama a uvědomění si hodnoty vlastního života. Takže docela velké a dost emočně, řekněme, náročné téma. Tak můžeme pokračovat, jdeme na to. Naše dnešní první kapitola se jmenuje Netušené možnosti. Pane Torzi, ptal se při klepání na dveře dědova pokoje. Jen pojď dál, vybídl jej starý pán. Co bys rád, nariene. Přišel jsem se jenom podívat. Začal nenápadně. A taky se poradit. Ano, povídej, snad ti budu moct dát nějakou odpověď, řekl děda. Od té chvíle, kdy jsem byl zraněn, se mi už po druhé stalo, že jsem se ocitl v nějakém Zvláštním snu. Pomalu ze sebe soukal na Rian. Tors, který drtil usušené lístky bylinek, spozornil. Sen byl zamlžený. proplouvaly tam skály z černého kamene, zeli tam hluboké díry a na velmi vzdáleném horizontu se tyčily jakési hory. Vyprávěl, aniž by přesně věděl, jak má celý popis snu uchopit. Ve dveřích stanula Rina. Volal si mě dědečku? Ano, děvče, posaď se a poslouchej. Narjen byl zmatený. Tors neřekl ani slovo, jak mohla Rina vědět, že má přijít. Asi ruším. Půjdu, třeba vám to řeknu někdy později, řekl Narjen. Nikam nechoď, zavolal jsem Rinu, aby si tvé vyprávění taky poslechla. Ale vždyť jste nic neřekl, musel se zeptat Narjen. Teď vyprávěj, později ti to vysvětlíme. No, um, tom mlžném snu bylo nejpodivnější, že jsem tam byl sám. Celé hodiny jsem chodil prázdnou krajinou, zatímco když jsem se probudil, tady oběhlo teprve pár minut. To je ve snu obvyklé, přerušila Horina. Všimni si, že sny si nejvíc pamatuješ, když se s jednou nad ránem probudíš a zase znovu usneš. Mezi prvním a druhým probuzením může být jenom chvíle, která stačí k tomu, abys měl živý a třeba i velmi dlouhý sen. Má pravdu, dodal Tors. Co se v tom snu ještě dělo? No, uh, hledal jsem celé hodiny cestu, ale žádná tam nebyla, jenom ty díry, kde se mlha vrhala dolů jako splav. Ještě jednou, nebo možná, možná v obou snech, se mi zdálo, že se na kopci někde v dálce zablesklo světlo. No, nejhorší na celém tom putování bylo, co se dělo s mojí myslí. Přicházel jsem o vzpomínky, vědomosti a znalosti z tohoto světa. Prázdnota jak ji říkám, bourala hradby mého vědomí, až jsem nabil pocitu, že mi zbývá jenom chvíle, než budu zcela pohlcen. Zarazil se. Musel přiznat, jak se ze snu probudil. Neměl co ztratit. Oba naslouchající mu zachraňují život. Poprvé jsem tam byl, když jsem měl čerstvě zraněnou paži. Opadl jsem do spánku, který jsem nemohl kontrolovat. Bylo to, byl to takový pocit bezmoci a odevzdání se. Těsně předtím, než jsem byl zcela stráven tou prázdnotou, jsem se snažil vzpomenout na něco důležitého, ceného, co by mě vrátilo zpět. Žádná ze vzpomínek však nezabrala. Až jsem si nakonec vybavil rozhodnutí zůstat ochráncem druhých. Měl pocit, že je slaboch, že se příliš odkryl, že možná bude znít hloupě a pošetile. Když se však podíval do tváří obou posluchačů, spatřil, že vypadají stejně vážně a stále pozorně naslouchají. Po jsem tam byl dnes ráno. Chvíli poté, co jste mi přivázal bylinku na ránu. Nejdřív mi ruka trnula a měl jsem pocit chladu. Šel jsem se na chvíli posadit do pokoje, téměř i hned jsem usnul. I tady se začaly hradby vědomí bořit. Když, když tu jsem ve snaze se vrátit zpět, zaslechl píseň, kterou Rina zpívala na naší společné cestě. Nastalo ticho. Tors přemýšlel. Rina se zdála být zasněná. Ocitl se v podvědomí začal Thor pomalu. Ve světě, kde jsou všechna vědomí spojená, podle tvého vyprávění se tam zatím jenom procházel. V podvědomí je mnoho možností. Dalo by se říct neomezeně. Podvědomí je prazvláštní prostor. Je sítí všeho živého na tomto světě. Zdá se, že se na chvíli dostal do toho svého. Odtud bys měl mít možnost poznat sám sebe. Jako živoucí bytost napojenou na zdroje všeho živého. No, je obdivuhodné, že ses tam dokázal dostat. Obvykle schopnost bděle procházet podvědomím vyžaduje daleko větší úsilí než být jenom zasažen otrávenou šipkou. No, zatím si odpočeň. Mohli bychom si popovídat o tvém životě. Jestli se v něm. No možná se v něm stalo něco, co, co muselo vyvolat silné napojení na podvědomí. Mohlo by se nám také podařit najít způsob, jak jej v tobě probudit, abys dostal příležitost s ním pracovat dle svého uvážení, když už máš tu možnost. Narien zamířil do pokoje. Vyšel pomalu po schodech. Byl unavený. Zaslechl za sebou ničí kroky. Byly to kroky jemné od poslechu ženské a rychlé. Počkej, zavolala Rina. Ano, jsem ráda, že jsi v pořádku. Narien nic neřekl. Myšlenky zcela zaplavily jeho mysl. Jsem moc ráda, že jsi o zážitku dokázal mluvit. Je to složitá situace, rozumím tomu. Stalo se ti něco zvláštního? Naren se k ní otočil čelem a sestoupil o několik schodů níž. Vím, o čem mluvíš, přiznala se, ale velmi tiše. Já. Zítra si o tom promluvíme. Rychle ukončila rozhovor, protože slyšela jít po schodech svého otce. Nechtěla rytíře brát k sobě a ani nechtěla jít k němu. V jednom krátkém pohledu, který Naren dobře přečetl, mu své pohnutky vysvětlena. Popřála mu dobrou noc a zmizela za dveřmi pokoje. Rytíř se také vytratil za dveřmi svého pokoje. Když Helik vystoupil do horního patra, ani si nevšiml, že tu někdo před chvíli stál. Rina, něco tají? Ráno po snídaní šel Narjen za Torzem, který mu večer nepřevázal ránu, ani nevyměnil bylinu. Narjen však pevně věřil jeho úsudku. Tak se ukaž, vyzval jej děda. Zatímco odvázal šátek, vstoupila Rina. Ubezpečila se, že jsou dveře dobře zavřené. Přistoupila k oběma mužům blíž. Chtěla se také na ráno podívat. Torz zrovna odmotal šátek a pomalu odlepovala listy. Každý pohyb prováděl se vší opatrností. "Navida, už je to lepší, vidíš, Rino, jak se vytrácí černá kontura okolo? To je dobré, moc dobré," radoval se. "Zdá se, že i samotná tkání čistší," ukázala na okraj zásahu. "Je to tak Sval si bere velkou část byliny k sobě, aby mohla pracovat nezávisle na obkladu, dodal potěšeně Tors. Rozhodně bych s Kirtristem pokračoval nejméně dva dny. Včera, co jste mi dal ten obklad, téměř i hned jsem se pak vytratil do toho snu. Nejistě pronesl Narian, když se Tors chystal... Přiložit nové listy. Už se z toho dvakrát dostal, ne? Zeptal se. To ano. Tak mi tady počkáme, než se vrátíš. Usmál se. Obklad byl stejně silný jako předešlý den. Tentokrát se účinky Rienovi nezdály tak nepříjemné. Čekal, kdy přijde trnutí a pocit chladu. Ty na sebe nenechali dlouho čekat. Která píseň ti pomohla vrátit se zpět? Zeptala se Rina, když pozorovala, jak se Rienovi oči zalévají šerem. Pane mraku z dálek, přines nám své dary. Odnes, tího. Poslední, co Narian viděl před upadnutím do těžkého spánku, byl Rinin pohled. Dívala se mu hluboko do očí, když se ho zmocnil spánek. Znovu se ocitl v zamlženém světě. Zhluboka se nadechl a rozhledl se okolo. Všechno bylo podivně neměné jako minule. Mám několik hodin času, vzpomněl si, když se vydal rovně. Rino, zavolal Torzi, slyšíte mě? Zkoušel různé způsoby, aby se mohl vrátit dřív. Když se vybavil tvář bylinkářky, stalo se něco nečekaného. Zahledl ji před sebou. Rino? zeptal se překvapeně. Ano, jsem to já. Narian se rozhledl a znovu se na ní nevřícně zahleděl. Jak se sem dostala? Je tomu velmi dávno. Byla jsem tehdy ještě malá. Skoro 20 let jsem nosila tajemství, o kterém věděl jenom dědeček. Nevím, jak svou schopnost nazvat, ale umím se dostat do podvědomí. Svět, ve kterém se nacházíme, jsem procházela už mnohokrát. Povedlo se nám tak uzdravit lidi, kteří byli několik let ve spánku, kteří prožívali velké strachy, nebo třeba i pomatené lidi. A jak se dostala tady ke mně? Stačí, když přiložím dva prsty ze zadu na tvůj krk. Upadnu do stejného snu, do stejné představy podvědomí, ve které si i ty. A jak se odtud dostaneme? O to se postará dědeček, nebo já sama. Ve vhodnou chvíli mě probudí. Tebe potom povedou má slova zvenčí, protože jediný hlas, který uslyšíš, je ten můj. Zvykneš si na něj a budeš ho následovat. A uh, dobře, a co se bude dít teď? Teď můžeš opravit svůj život. Můžeš změnit, co budeš chtít. Pomůžu ti s tím, nemě žádné obavy. Já nevím, ale co bych chtěl změnit. Nestalo se ti někdy něco nepříjemného pro tebe, nepochopitelného, co tě trápí dodnes? Možná jenom nevím, jak to pojmenovat. Co všechno to dokáže urovnat? Cokoliv, uvidíš. Nikdy jsem nepoznal matku, řekl smutně. Zemřela, když jsem se narodil. Rina mávla rukou. Z mlžné krajiny se začínal vykreslovat svět, který poznával. Okrajová část Helsedaru, kde žil se svým otcem v kovárně. Co mám dělat? zeptal se Narian. Vejdi a popovídej si s ní, řekla Rina. Neváhala a vyšel do domu. Hned za ním vstoupila i bylinkářka. V očích se mu zaleskly slzy. Viděl krásnou ženu, jak sedí v důvěrně známé světnici. Pletla u stolu. Mami? Zeptal se nevěřícně. Ano, odpověděla Mile. Tak rád tě vidím, asi mě neznáš, ale znám tě. Každá matka nechává ve svém dítěti otisk sebe samotné. Pocházíš ze mě, nemohu tě neznat. Jsem stále s tebou, jsem tvou součástí. Moc mě mrzí, že tě mé narození stálo život, přiznal hned Marian smutně. Pak si jediný z nás dvou, koho to trápí. Dala jsem ti život, protože jsem se rozhodla. Věděla jsem, že může žít jenom jeden z nás. Zaslechla jsem hlas svého srdce poradila mi, abych nechala žít tebe. Že se o tebe otec dobře postará. Cítila jsem velmi silně, že můžeš vykonat mnoho dobrého. A proto bylo správně, že jsi přišel na svět. Mám pocit, že si život nezasloužím. A proto se snažím pomáhat ostatním, abych ten svůj dluh odpracoval. To je ale zbytečné. Dala jsem ti život dobrovolně. A ne proto, aby se sužoval. Dala jsem ti život, aby jsi žil a vykonal mnoho dobrého pro sebe a pro ostatní. Podívej se, jak si skvělý kovář. Samotný král si tě vybral z desítek jiných, které znal a kteří se mu nabízeli. A nejen to, jsi odvážný. Zachránil si třeba Rinu a mnoho dalších. Děkuju. A hlesl. Nezlob se prosím na otce. Opravdu jsme se moc milovali a jenom díky tomu se mohl narodit. Někdy byl na tebe příliš tvrdý, protože v tobě viděl mě, a to, a to moc bolelo. Sám si dodnes velmi vyčítá, že nedokázal tvé narození zvládnout jinak. Nechtěl tě pustit na službu králi, protože měl obrovský strach, že přijde o to nejdražší, co mu po mé smrti zbylo. Že mu z velké lásky nezbude nic, než jenom opuštění a samota. To mě mrzí, špitl Narian. Nemusí. Miluje tě stejně jako já. Je to jeho osud, který si vybral zda bude chtít být osamocený, nebo bude chtít být spokojený, tak může. Je to jeho rozhodnutí. Jeho život neřídíš ty, ale on sám. Proto, když si nazledoval srdce, udělal si správně. Nemusíš za nic trpět. Co pro něj můžu udělat? Napadlo na Riena. To, že jej necháš svobodného, že budeš respektovat jeho rozhodnutí, jak bude žít svůj život. Nechej odejít svůj vztek a nepochopení, tím mu pomůžeš nejvíc. Už je čas. Brzy si pro nás přijde prázdnota, řekla Rina. Narin pohleděl matku po ruce položené na stole. Usmál se na něj. Líbila se mu. Uvědomoval si, jak moc je jí podobný. Oči Arty měly téměř identické. Už musím jít, řekl. Ano, di. Věz, že budu vždycky s tebou. Jsi mou součástí a proto se od tebe neodloučím. Nabízím tě vše nejlepší se sebe. Využij to pro dobro své i ostatních. Syny pohleděl po ruce ještě jednou a vstál. Opustili zrino dům, místo, které se zdálo skutečné, a zcela se začalo ztrácet v mlze. Nyní odejdu, potom následuje můj hlas, řekla Rina. Narian přikývl. Rina zrino zakryla mlha. Po jejím rozplynutí už vedle něj nestála. Je čas králů, vydej se na cestu, najdi stezku ze snů, vůni probuzení. Hlas zpívající Riny se rozléhal po celém kraji. Věděl, že se stihne vrátit, aniž by musel cítit nepříjemné pocity z, rozbíhaj, z se hradeb jeho vědomí. Když otevřel oči, stál nad ním Tors i jeho vnučka. Muž vstal a narovnal se. Pevně Rynu objel. Tiskl k sobě jemně, ale přeci, jak jen nejtěsněji mohl. Děkuju, šeptal do hlasů. Půjdeš se projít? Zeptala se později Rina. Ano rád, aspoň mi ukážeš svoje oblíbená místa. Po necelé chůze hodině se před nimi otevřel pohled na malou mítinku mezi vzrostlými smrky. Obklopila je vysoká tráva. Po pár krocích blíž se jim odkrylo malé jezírko, Překrásné místo opomenuté lidmi i časem. Tady to mám nejraději, prozradila Rina, když vyběhla k pařezu. Narien ji následoval. Pozoroval, jak se raduje a tančí ve vysoké trávě. Její postava se odrážela od klidné hladiny jezírka. Objevil další stránky života, které dřív nesledoval. Tolik se zaměřoval na službu krály a na práci, že mu unikly souvislosti obohacující život. Pojď za mnou, zavolala na něj. Rytíř vystoupil ze stínu stromu, zrovna když, na slunci, když se slunci podařilo prosvítit skrze ustupující mraky. Rina si prohlížela pomalu se přibližujícího Nariana. Jeho tmavé vlasy se zaleskly. Jílec meče, který nesl na zádech, zářil jako jasná hvězda. Stáli každý na jedné straně jezírka. Odráželi se na hladině, kterou jemně rozhýbali poryvy větru. Rina natáhla ruku před sebe. Narian se na ní díval s neskrývaným zalíbením. Rina se roztočila dokola a usmála se. Vrátíme se, ano, už je čas. Marian se uzdravoval. Nabýval sil. Byl bystrý, odpočinutý a mnohem klidnější. Procházel se v okolí domu a dokonce se mu znovu vrátili myšlenky na kovárnu. Myslíte, že už bych směl pracovat? Zeptal se Torze odpoledne. Nejdřív zítra. A jenom trochu. Stále se oslabený, ale pokud v sobě cítíš chuť, nikoli povinnost, zavedu tě zítra k peci a kovadlině. Nezapomeň večer přijít na převázání bylinek. Další kapitola se jmenuje Nariénův život. Už se cítíš lépe? zeptala se Milerina. Ano, je to mnohem lepší. Nezapomeň k večer k dědečkovi na převázání. Ano, půjdu byl ještě čas. A pojď, budu tě představit svým kamarádkám, dlouho jsem je nevěděla. Narien zaváhal, podobné situace neměl vůbec rád. Seznamovat se s novými lidmi, se kterými nebude mít asi nic společného, nebylo pro něj. Jenom tak stát a snažit se být přirozený, i když to skoro nejde. Chtěl ryně udělat radost, ale sám nevěděl, jestli ji spíš nebude mrzet, že nezapadl mezi a děvčata. Děkuju, ale raději zůstanu tady, jestli to nevadí. <laughs> začala se smát. Já ti to nabídla, kdybys neměl co dělat, ale pokud se ti v domě líbí, nemusíš, k večeru budu zase zpátky. Takové chvíle zažíval úplně poprvé. Byl zvyklý pracovat v kovárně, jezdit krajinou, vyhledávat nebezpečí, aby jej mohl utlumit, anebo mohl někoho zachránit. Zatímco nyní se kolem něj vrstvil klidný život. Nabil pocitu, že v životě něco promarnil, že přišel o dětství a mládí. Nic z toho, co nyní pozoroval, v dětství nepoznal. Nakonec se mi zdá ten mržný svět víc skutečný než ten, který vidím okolo sebe. Mlha, prázdnota a ztracení pro mě byli denním chlebem, zatímco pokoj, klid a rodina mi připadaly jako vzdálené světy. Co je tedy sen? A co je skutečnost? Ozvalo se zaklepání. Ano, vstup, prosím, zavolal Tors. Dobrý večer, přišel jsem na převázání bylinek. Výborně, počkáme ještě na Rino, řekl Tors. Narin se posadil na obvyklé místo naproti Torozovi. Jak se ti u nás líbí? zeptal se děda. Je to tu jiné. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Celý život jsem pořád dělal něco pro ostatní a nikdy jsem neměl čas ani pomyšlení věnovat se sám v sobě. To je velmi upřímné, kladně hodnotil jeho odpověď bylinkář. Ano, už si nechci na nic hrát. V podstatě jsem nikdy nic hrát nemusel. Postavil jsem si natolik silnou zeď mezi svými pocity a pocity ostatních, že k žádnému vztahu ani nikdy nedošlo. Přemýšlel jsem vždycky ze strany pravdy těch druhých. Sám jsem se nikdy neptal, nikdy jsem se nerozhodoval podle sebe. Většinou jsem dostal rozkaz, který jsem splnil, jak nejlépe to šlo. Je něco, co ti na tom vadí? zeptal se Tors. Ano, i ne. Mrzí mě, že jsem přišel o mládí. Nikdy jsem si nehrál s ostatními, jenom jsem pracoval. Na druhou stranu se mi povedlo držet v blízkosti takových lidí, jejichž pravda byla dobrém pro ostatní. Takto jsem v sobě vypěstoval pocit, že pomoc ostatním je skutečná podstata života. Což není špatně, řekl Tors. Jenom je důležité vědět, že sloužit ostatním znamená současně vysokou službu životu. Nepomáhat ze zvyku a povinnosti, ale právě a pouze ze svého svobodného rozhodnutí. Narian pokýval hlavou. Pozoroval jasné oči starého muže. Docházelo mu, jak zásadně ovlivňuje společný čas a rozhovory jeho budoucí život. Celý jeho vnitřní svět se dal do pohybu. Kdo je pro tebe nejdůležitější člověk na světě? Zeptala se po chvíli Tors. Nevím, kdokoliv druhý, slabší, zranitelný, odpověděl na učení Narien. Ne, usmál se bylinkář nejdůležitější na celém světě, jsme pro sebe my sami. To se mi nezdá, to je sebestřednost, ne? Ne, to není, drahý příteli. Uvědom si, že ty jsi ten, komu byl dán život. A ty jediný jej dokážeš vnímat svým způsobem, cítit jej svým tělem. Nikdo jiný na tomto světě nevnímá život stejně. Pamatuj si, že když neovládáš svůj život ty sám, s radostí jej ovládne někdo jiný. A to, Soudě podle tvého vyprávění moc dobře znáš. Až budeš chtít? No, přemýšlej o tom. A ah, Rina je tu, můžeme začít. Na Rina se zamyšleně podíval na bylinkářku. Obličej se mu rozjasnil. Usmáli se na sebe. Rina se usadila vedle něj, aby jej měla na dosah, kdyby se propadal do hlubin jiných světů. No videa, podívej Rino, jak se rána krásně honí. Hojí. Kirtrist byl správná volba. Skutečně se rána už až zázračnou rychlostí uzdravovala. Kůže už nebyla nikde začernalá, celá se stáhla a dokonce vytvořila tenký strup na bylinou. Za pár dnů budeš zase úplně v pořádku, řekla Rina. Neren byl rád. Vypadalo velice nadějně, že by se mohl nepříjemného zranění zbavit. Znamenalo to také, že by se brzy mohl vydat na cestu. To v něm vyvolalo pocit zvláštní prázdnoty. Překvapil tím sám sebe, ale nic neřekl. Thor vytáhl další list Kirtristu, který rovnou na odhalenou paži přiložil. Pozoroval, jak se bylinkářka drží místa, kde má účinkovat. Jak se bylinka drží místa, kde má účinkovat. Ještě bych chtěl zjistit, jak je možné, že bylinka, která nemá mít účinek upadání do hludu, do hlubokých stavů vědomí, to způsobuje. Zaslechl Narian od Torze, když se opět začal propadat do šedavých míst. Půjdu s tebou, slyšel Rinin hlas z velké dálky. Probudil se v mlžné krajině. Nehostiná, pusta a ledově chladná. Jako vždy. Rozhlížel se. Tady jsem. Zaslechl Rinin hlas. To je dobře. Kam půjdeme tentokrát? Je ještě něco, co bys chtěl řešit ze své minulosti? Nevím, kromě setkání s maminkou jsem po ničem dalším netoužil. Je možné, že jsme tu naposledy. Zranění vypadá skutečně dobře. Už by se sem neměl vracet, řekla Rina. Ještě by mě možná zajímala jedna věc. No, chtěl bych vidět sám sebe, jak vypadám a jak působím. Chtěl bych zjistit, jak vystupuju a jak mě vnímají ostatní. To je zvláštní přání, řekla Rina. Vzpomeň si na nějakou situaci, kterou si prožil. Marian rychle prošel vzpomínky a nakonec jednu vybral. Už vím, oznámil. Tak jdeme. Krajina se z mlhy prozářila světlem a zafoukal vítr. Svět se začalo měnit. Rostly kopce a na nich stromy. Vznikla cesta a vykoukly hvězdy a měsíc. Mlha se na chvíli rozpustila. Narjen viděl sám sebe při jednom z večerů na cestě starnu směrem na jich. Prohlížel si sám sebe, jak pozoruje oheň a přemýšlí. Zdal se sám sobě zvláštní, takhle se neviděl a nejspíš měl jedinou možnost. Zjistil, že vypadá dobře, možná lépe, než si myslel. Jen ten zamýšlení až mírně zamračený výraz ho netěšil, ale rozuměl si. Z ničeho nic se rozezněl zvláštní zvuk. Marien sám ve vzpomínce byl vytržený z přemýšlení. Rino, pozoruj! vybídl by linkářku, když ji nasměroval rukou. Byla to noc, kdy jsem zaslechl poprvé ten zvláštní zvuk a zahledl dělná světla, divná světla v okolí. Druhý den jsem tam našel stopy, které nikam nevedly. Stopy se vytratily jako mávnutím kouzelného proutku. Rychle, pojď za mnou! Počkej, co když? Chtěla Rina něco namítnout, ale neměla příležitost. Narien ji chytil za ruku a rozběhl se s ní do údolí. Světla před nimi se začala vzdalovat. Ty jsi tak tvrdohlavý, hned se do všeho musíš vrhat po hlavě. Vytkla mu a vznesla se do vzduchu. Co se tu děje? Ptal se překvapený Narien. Kdyby mě nechal mluvit, nemuseli jsme utíkat vůbec. Takhle to bude rychlejší. Vysvětlila Rena, vzdala jej za ruku a společně se vznášeli k cíli. Skoro se ocitli na místě, kde viděli záhadná světla. Nyní spatřili, že jsou to hořící pochodně. Rina s Narienem bezpečně přistáli na zemi. Rytíř se rozběhl dál. Počkej, zavolala na něj Rina. Co se stane teď? Zůstane skutečností. Nesmí se ti nic stát. Narien se otočil, aby Rině pohledl do očí. Cože? <laughs> Jak je to možné, nechápal. Na co teď není čas? Vysvětlím ti to nahoře. Teď pojď, ať je stihneme, když už teda toho někoho pronásledujeme. Rozběhli se za mizejícími světly na horizontu. Už byli blízko. Ukryli se ve vysoké trávě kousek od stezky, kterou nositelé světel vyšlapali. Narain vykoukl nad hranici zelené hradby. Kdo to může být? Pomyslel si, když pozoroval tajemné postavy kráčející k místům, kde poprvé ztratili jejich stopu. Vypadají děsivě, špitla Rina. Tajemné postavy svírající pochodně pokračovaly dál v cestě. Jak to mám zjistit? Co, my, co myslíš, Rino? Uviděli mě, kdybych tam teď prostě vešel. To nevím, ale nerada bych to riskovala. Jsi sice obratný bojovník, ale nemáš tu sebou svůj meč. Jak to, že ho nemám? Překvapeně sáhl na záda. Neměl si ho u sebe, když si přicházel do podvědomí. Rozhodli se znovu přiblížit k mizejícím světlům. Hrtíři vadilo, že nemůže vstoupit do děje. Byl nespokojený, protože už má postavy na dosah, ale tajemství se mu nepodaří odhalit. A příště už se sem z největší pravděpodobností nedostane. Kdo jste? Zavolal nahlas, až ho samotného jeho čin překvapil. Rina vedle něj v trávě malém omdlela strachy. Tohle byl obrovský risk. Ne... Nehodlala tady přijít o život. Rychle se odplazila za nejbližší strom. Muži s pochodněmi se k němu otočili. Vypadali jako duchové. Někteří z nich se již chystali vyrazit směrem k Tazateri, ale jejich kapitán je zastavil. Ne, dál za námi nebude moct rozhodl. Jdeme. Jeden po druhém začali mizet. Ztráceli se ve tmě. Ve zdání, že tam nikdy ani nebyli. Co byli zač? Ptal se nahlas rytíř, když procházel okolo míst, kde ještě před chvílí stáli přízrační muži. No to nevím, ale kam tak mohli jít, když je tam nemůžeme následovat, zajímalo Rino. Rytíř a blinkářka zůstali stát oba usilovně přemýšleli. Měli bychom se vrátit. Přichází prázdnota, řekla Rina. Takže nezjistíme, kým byli a co chtěli? Třeba se sem ještě nějak dostaneme, chlácholila ho. Počkej. Kam mohli odejít, že nemůžeme následovat? Jak je možné, že zmizeli na stejném místě, kde se mi ztratilo stopu před dvěma týdny? Zeptáme se dědy. Zaslechneš můj hlas, řekla Rina. Zůstal sám. Rina už zpívala. Narian se naposledy rozhlédl, kdy se nechal obejmout světlem a probudil se. Klidně se posadil. Přechod mezi světy pro něj nebyl nějak složitý. Mrzelo ho, že musel však skončit. Že cestoval do hlubin mysli nejspíš naposledy. Otočil se na Rynu a Torze. Dívka seděla hned vedle něj a dědebr se naproti němu usmíval, kdo to byl? Kdo mohl jít jinam, než jsme byli my? Ptal se Narian. Pro mě je stále záhadou, jak se zmohl dostat do toho světa, řekl klidně Tors. A já bych ráda věděla, kdo byli ti lidi a jak se tam dostávají oni. Víte, co je nejvíc divné? To, že zmizeli na stejném místě, jako jsem před 14 dny ztratil stopu. Z toho vyplývá, že už se to muselo stát, řekl Narian to není jisté. Mohla to být i schoda náhod. Navíc pracujete v oblasti vzpomínek, ty se dají poměrně snadno změnit. To mě nenapadlo. I přesto, kam šli? Ptal se Narian. Zdá se, že tam, kam ty zatím nemůžeš, jenom nevíme, kde to je. Odpověděl Tors. Dostanu se tam ještě jednou. Jinak. Povypráví nám o svém životě. Třeba vypátráme, co ti dává možnost ponořit se do podvědomí a do těchto světů, vybídl děda. A no, co mám vyprávět? zeptal se Narian. Řekni nám ovšem zvláštním, co tě v životě potkalo, abychom zkusili poskládat možnou kombinaci příčiny tvé možnosti pohybovat se ve snech a v podvědomí, řekl děda. Hlavně zůstaň v klidu, řekla mě cérina. Nebudeme na tebe nijak tlačit. Narian souhlasil. Nevím, co je možné považovat za zvláštní. Stávalo se mi, že jsem měl možnost promluvit nebo alespoň se setkat se zajímavými lidmi. Z mistry ve svém oboru. Byl jsem na místech, která předtím nikdo nenavštívil. Ehm, například těsně než jsem dovršil plnoletosti, se u nás v Kovárně zastavil Starý pán. Chtěl po mně vyrobit jednu maličkost. Když jsem mu ji předal, představil se jako Hanhun. Ten člověk uměl kovat meče s čepelí, která dokázala téměř zářit. Je to technika, která dokáže naleštit čepel do křišťálového lesku. Odešel jsem s ním na půl roku do hor. Učil mě každý den kovat ty nejlepší zbraně ze všech. Tvrdé, nezlomné, jasné a se svou vlastní duší. Vysvětloval mi, že když se zbraň povede, vydrží déle než jakýkoliv hrad v Alberionu. Zvláštní bylo, že když se mi poprvé povedlo vytvořit mistrovský nástroj, byla to vlastně náhoda. Prostě se to povedlo. V tu chvíli jsem však jasně pocítil, jak na to. Věděl jsem, jakým způsobem mám s ocelí pracovat. Když jsem se vrátil od Hanhuna, čekala mě spousta práce. Rozkřiklo se, že vyrábím nejjasnější zbraně. Dokázal jsem u dveří odhadnout, komu ji ukovám a komu ne. Uvnitř sebe jsem cítil, kdo může takové světlo unést a kdo nikoliv. Časem se z toho stala výsada a otec se tím začal chlubit. Lákal vážené návštěvy, aby se zjistilo, jak je rýzí jejich charakter. Ale to jsem nevěděl. Potom jednoho dne přišel muž v pěkných šatech. Podal mi díku na opravu. Měla tupou čepel, ani jsem nechtěl, ale přeleštil se mi. A zářila jako křišťál. Byl to král, který mě pozval k sobě do služby a já přijal. Většinu času jsem trávil na tarnu, kde byl, hrál nej... kde byl král raději než v liliatu. Dostal jsem dobře vybavenou kovárnu, vyráběl jsem meč a kopí pro nejváženější rytíře v zemi a pro samotného panovníka. No, protože mi pod rukou prošly stovky zbraní, přestože mi pod rukou prošly stovky zbraní, já jsem bojovat neuměl. Poprosil jsem královi rytíře, aby mě to naučili. Byla to strašná námoha, ale stálo to za to. Hodně jsem se naučil od nejlepších šermířů a bojovníků v království. Boj s mečem, kopím, dýkou, ale i holýma rukama. Při závěrečné zkoušce se mi povedlo obstát proti dvěma nejsilnějším, Dornovi a Hejtarovi. Když jsem stál udýchaný na hradním nádvoří a za mnou stáli dva nejsilnější rytíři uznávající mou dovednost, prožil jsem obdobný pocit jako u kaváře Hanhuna. Věděl jsem, že nová dovednost se stala mou přirozeností. Pocítil jsem v sobě obrovskou sílu, která mi umožnila být téměř neporazitelným během dalších let. Dva roky jsem sloužil jako rytíř samotnému králi. Žádná válka sice nebyla, ale o práci jsem měl postaráno. Tlupy z lodějů a přepadávání a podobně. Nakonec se povedlo přinést docela klid do celé země. Jenže král Rilian zemřel. Mým posledním úkolem bylo ukovat sedm mečů pro nejvěrnější rytíře. Měl jsem je částečně připravené předem, Nakonec ten den přišel a po jejich dokončení jsem je předával postupně jejich nositelům. Ano, je to zajímavé. Kovář a rytíř jsou postavy v tobě, které by mohly hrát roli. Polohla jsem hodnotil výsledky ze svých poznámek Tors. Pokračuj, prosím, vybydla Horina. Opustil jsem Tarny jako poslední. Vydal jsem se pomalu na cestu směrem na jich do Hilsederu, kde bydlí můj otec a kde máme kovárnu. Nespěchal jsem. Po cestě jsem zachovával pravidla rytířů. Pomáhal jsem při rozporech mezi lidmi, byl jsem symbolem bezpečí, a tak dál. Je to takové odvěké pravidlo, které vždy dodržuji, i když ho nemám zrovna nejraději. Zastavil jsem se i v Legáru. Mám to město skutečně rád. Místní trhy jsem obešel a přečkal jsem noc v oblíbeném hostinci. Večer jsem se šel projít. Ano, ano, tehdy se stalo něco zvláštního. Potkal jsem dívku z východu. Jmenovala se Zin. Zahledl jsem ji u fontány. Přišel, přisedl jsem si k ní na vedlejší lavičku. Hrála na nějakou flétnu. Ještě nikdy předtím jsem nic takového neslyšel. Svět se v tu chvíli změnil. Začal jsem vnímat věci, o kterých se mi ani nesnilo. Nějak jsem je začal cítit. Navíc nemluvila, ale přece jsme si povídali. Dokázala číst moje myšlenky a když chtěla, mohl jsem slyšet ty její. Už jsme se nepotkali, ale bylo to skutečně neobyčejné. Hm, Zamyslel se Tors, když dopsal poznámku. To je zajímavé, to je skutečně zajímavé. Prosím, prosím pokračuj. O několik dní později jsem z kopce zasalechl ten zvláštní zvuk. Zahlédl jsem světla a postavy mířící někam do lesa, ty, které jsme viděli tam dole rýnou. Potom jsem zachránil vaši vnučku od nebezpečí. Po cestě jsem však byli napadeni a zranila mě ta šipka. A povedlo se mi ale na zachránit. Nakonec to dobře dopadlo. Večer toho dne jsem poprvé upadl do onoho prapodivného snu na hranici života a prázdnoty. Tehdy se mi povedlo vybáznout díky rozhodnutí, že musím pokračovat dál. Cítil jsem odpovědnost vůči Ryně. Chtěl jsem ji prostě dovést domů. No a dál ten příběh znáte. Nastalo ticho. Torz dopsal ve zkratce zbytek vyprávění, zatímco Ryna pozorovala svého ochránce. Komář, rytířskost, dívka z východu a ta nebo začarvaná šipka, zopakoval si pro sebe Tors zásadní události Narienova života, jak je viděl. Všechno dohromady může vysvětlovat nějakým způsobem cestu tam dolů. Tvoje kovářská dovednost a rytířskost zasahují do velké hloubky tvého života. Mohou sloužit jako jakýsi žebřík. Píseň od Zin mohla probudit tvé podvědomí, lépe řečeno naladit tě na možnost se tam dostat. Ale jak do toho zapadá to zranění? Leda by do tebe přimíchalo něco jako klíčový prvek, který pak spolu s Kirtristem způsobí jako spouštěč. Rozumíte? Prostě myslím tím poslední ingredienci, která vyvolává vytoužený efekt. Jako když dáte dohromady trocel, berzlinku, tříhlavíček a kroutislávek. Sami o sobě ty bylinky nic moc nesvedou, ale dohromady působí jako skvělá směs na tlumení bolesti. Mary nesouhlasila. Dobrá, no ale co se stane, až země ten je vyprchá? Už se tam nepodíváme? A mě by to asi ještě zajímalo. Pokud si ti lidé dostali do jiné úrovně, než jsme byli my, chci tam taky. Je velmi nejisté, že by se ti to povedlo, že bys dokázal jít za nimi, namítl Tors. Mně ne, ale nám ano, řekl jasně Narian při pohledu na Rino. Asi bych vám to měla říct, přiznala se Rina. Co? Tors udiveně pozvedl obočí. Ti, co mě tehdy požádali o pomoc, když jsem odešla? Samozřejmě, pomoc nechtěli. Chtěli, abych jim ukázala cestu tam dolů. Doslechli se od někoho, že se mohu dostat do podvědomí a pomáhat lidem. Co tam chtěli dělat? Zeptal se Tors. To nevím, jenom se snažili mě přesvědčit, abych pro ně vymyslela kombinaci bylinek a poslala je tam. O to víc se tam chci dostat. Když totiž toužili se někam přemístit, pak určitě ne se záměrem něco zlepšit, což je nebezpečné pro náš svět tady nahoře, řekl rozhodně Narian. Přátelé, dejme si čas na rozmyšlenou. Ano, sejdeme se tady zítra brzy ráno, abychom se na to podívali s čistou hlavou. Nyní jsme zabřeli příliš hluboko na to, abychom se rozhodli bez zbytečných chyb, ukončil uvahy Tors. Pravda, souhlasila Rina. Ráno, pronesl Narian zamyšleně. možnosti a nápady. To je další kapitola. Narien večer před spaním přemýšlel. Co zapříčinilo, že jsem tady a mohl jsem se podívat do hloubek podvědomí? Ještě před měsícem jsem byl na Královském hradě. Když jsem se zavázal ke službě druhým, tohle by mě ani ve snu nenapadlo. Potkám krásnou ženu v nesnázích a ponořím se do míst, o kterých jsem neměl ani ponětí pomalu usínal s myšlenkou, jak je pro něj důležité, aby byli všichni v domě v pořádku, zejména Rina a Tors. Dobré ráno, pozdravila Niniel rytíře, jakmile vešel do světnice. Dobré ráno i vám, popřál Mile s jemnou úklonou. Usadilo se ke stolu na něm, již čekali koláče a krajice chleba namazané medem. Niniel se věnovala práci krejčové, právě šila krásné šaty. Dobré ráno, pozdravila Šina, Rynina starší sestra byla veselá. Jak si rytíř dozvěděl, na obživu si vydělávala jako chůva. Hlídala děti pracujících mimo domov. Měla jich na starost po šest nebo sedm. Spíše se napila vody a vzala si jablko. Už musím běžet, děti čekají. Ano, měj se krásně, zavolala za ní matka. Sama pro sebe se usmála. V její tváři se zračila touha, aby její starší dcera byla malinko jiná. Aspoň ne tak roztržitá, ale přesto ji milovala. Těšilo ji, že máš na dobrou práci a je zdravá a půvabná. Jistě si brzy najde ženicha a odejde s ním bydlet do nového domu. Pojď dál, reagoval příjemně na zaklepání Tors. Narien vstoupil dovnitř, posadil se na postel. Zde později ulehával, aby se dostal do podvědomí. Ještě počkáme na Rinu. Zatím se podívám na tvou ruku. Narien ochotně nabídl paži. Tors se chopil obvazu, aby ji rozvázal a sněl. Opatrně odložil list Kirtristu. No, rána vypadá opět lépe než včera. Zva za dva dny bys měl být úplně v pořádku. To znamená, že mě upadání do snů s Rynou čeká pouze dvakrát? Nedovedu říct ano či ne, ale jeví se to tak, řekl Tors. Ten pozoroval na Narinové tváři, že její nepříznivé výhledky mrzí. Pojď, dá, Rino, vyzval Tors svou vnučku. Rána vypadá dobře, brzy budeš v pořádku řekla Mile. Radovala se, dokud ji nedošlo, že to znamená Narienu odchod z jejich domu. Až nyní si plně uvědomila, že jí na něm záleží víc, než by si dokázala představit. Takže, prolomil ticho důvtipný tors, jdeme na to? Ano, souhlasili oba současně. Zkuste najít způsob, jak cestovat jinam, někam dál. Nezůstávejte jen v Narienovi podvědomí, připomněl, když přiložil další list kertristu na ránu a obvázali. Marian souhlasně kývl hlavou když na sobě cítil nesnesitelnou únavu. Téměř okamžitě opadl do spánku vedle Riny na měkkou postel. Někudy musí vést cesta ke všem ostatním podvědomím, ozval se hlas Riny za Narienem, představ si to jako knihovnu, v níž budeš, v níž si prostě vybereš knihu, nějaké podvědomí a tam se budeš pohybovat. Jenom se nám musí podařit odejít z té tvé knihy. To je dobrý nápad, zavřel oči. Snažil jsem mysli vytvořit nějakou realitu, kterou znal, ale nic se nestalo. Takhle to asi nepůjde. Zkus mi říct, kam se chceš podívat. Pokusím se situaci vytvořit. Stejně jako jsem vytvořila tvůj dům a přivolala vzpomínky tvé matky. Rozumím. Přenes mě k Torzovi do místnosti s bylinkami. Jaký čas? Mm, teď, řekl Narian. Ptám si, v jaký čas tam chceš být. Někdy to mám udělat. Já vím, zasmál se. Chci tam být teď, v přítomnosti. Teď jsme tady dole. Nevím, jestli to půjde, namítla Rina. Prostě to prosím zkus, požádali mile. Svět okolo se začal pomalu proměňovat. Z husté mlhy se zhmotnily zdi, nábytek, bylinky a nakonec i tři postavy sedící Tors, ležící Narian a Rina. No jsme tady. A co teď? Zeptala se bylinkářka. Chci zjistit, jestli je možné přenechat třeba nějaký vzkaz. Jestli pracujeme jenom se vzpomínkami, nebo můžeme pohybovat věcmi, nebo, nebo se třeba zhmotnit. Pozoroval Torze, který seděl zcela nehybně. Zahledl pero ležící na Torzově stole. Přistoupil opatrně až k němu. Myslíš, že mě vidí? zeptala Serina stojící přímo před Torzem. Nevím, odpověděl Narien, sahaje popěru na stole. Zvedli jej. Uvědomil si, že je skutečné. Namočil jej do kalamáře a na pergamen napsal. Stojím přímo tady. Co dál? zeptala Serina. Půjdeme někam jinam. Napadá ti něco? zeptal se Narien. Zkusme najít způsob, jak cestovat mezi světy. No, ano, a kam vyrazíme? Kde může být takové místo? Ptal se Narian. No někde v hloubce, tam, kde se vytváří myšlenky. A kde to je? Netuším. Odpověděla Rina zklamaně. Nezoufejme si. Vymyslíme jak a když ne, zeptáme se Torze. Zítra bychom se se měli dostat ještě jednou. Ale ještě pořád máme čas, vybídla ho bylinkářka. Kam se podíváme? Můžeme se projít do některé ze tvých vzpomínek? Zeptal se rytíř. Uvidíme, Rina zavřela oči jako obvykle, když vytvářela místo pro jejich přesun. Plně se soustředila. Po chvíli otevřela oči, zvědavá, co okolo nich se změnilo. Jak to, že jsme pořád tady? Zeptala se nevyřícně. Zkus nás přenést do doby, kdy jsem poprvé upadl do toho snu. Do lesa po mém zranění, řekl Narian. A co bude s mojí představou? Ptala se nespokojená Rina. Prosím, zkus to, požádali Narian. Pokoj okolo nich se proměnil v noční les. Rytíř unaveně pozoroval ženu před sebou. Začala se ho zmocňovat spánek, který nedokázal ovládnout. O chvíli později se kácel k zemi. Vypadá to, že tady můžeme následovat jenom tvoje představy, chápala Rina. Zdá se, že ano. A teď nás zkus přenést do míst, kde se můžeme spojit s ostatními světy. Rina zavřela oči a začala se soustředit. Nic se nezměnilo. Vše bylo zcela stejné. Nejde to, není z čeho čerpat. Nemáš s tím spojenou žádnou vzpomínku, zkušenost nebo aspoň představu. A jak se mohl vidět maminku? Protože si ji po narození viděl. Tvoje vzpomínky si její obraz uložili dostatečně hluboko, abych její mohla vyvolat. Narian se zamyslel, rozhlížel se. Bylo jasné, že se snaží něco pochopit. Musíme jít. Pomalu se blíží prázdnota, řekla Rina. Dobře, souhlasil nerad Narian. Později, když byla Rina pryč, zaslechl její zpěv. Světlo z prostoru nad ním jej přitahovalo k sobě. Po návratu byl Narian nejvíc zvědavý na to, co uvidí na stole. Vyskočil z postele a doběhl k pergamenu. Není na něm nic napsaného, řekl zklamaně. Co by tam bylo? Dneska jsem tam dával čistý list. Neviděl jsi nás, dědečku? Ptala se Jenom jak tu spíte? Vy jste tady snad byli? Ano, mávala jsem na tebe. Napsal jsem perem vzkaz, ukazoval na papír Narian. Zvláštní. Vypadá to, že naše návštěva se uložila jenom ve vzpomínkách. Nikoli ve skutečnosti, řekla Rina. V tom případě se zdá, že celé cestování pod vědomím nemá smysl, podotkl Narian. Ale proč by ti, co mě unesli, chtěli, abych jim pomohla najít cestu tam dolů? Chtěli si to jenom zkusit? Nebo si opravit vzpomínky? Proč by mě drželi přísně pod dohledem a snažili se mě donutit k nalezení správné cesty? Musí zatím něco být, a přece ti muži, které si viděl tehdy na kopci, taky našli cestu někam dál. Navíc si je viděl na vlastní oči. Je to celé zvláštní, řekl Tors. Pokusme se najít cestu z Narienova podvědomí. Kdyby se ti povedlo najít cestu, dostaneš se do proudu, ze kterého povede napojení dál. Ano, ale kudy? Zeptala se klidně rytíř. Podívám se do knih a něco vyčtu. Zatím jděte dělat, co je potřeba a večer se sejdeme. Rozhodl Tors. Nariene, zavolal Helik na rytíře. Ano, odpověděl Narien. Tord říkal, že už bys mohl kovat, cítíš se na to? Jasně, cítím, ukaž mi kovárnu. Vyšli ven před dům. Obešli jej z druhé strany, kde stála malá kamenná budova se dvěma okénky. Vstoupili těžkými dubovými dveřmi. Prostor to byl pro kovárnu jako stvořený, i když menší než nějaký byl Narien zvyklý. Pec, kovadlina, sada kladí v plášti, dmychadlo a zásoba dřeva, vše v bezvadném stavu. Bude ti to stačit? Ptal se Helik. Určitě ano, jenom si donesu čerstvou vodu na chlazení. Co je potřeba vyrobit? Řekl Narian a vyšel před kovárnu. Aspoň čtyři podkovy a opravit dvě sekery, odpověděl Helik. Brzy budeš mít vše připravené, řekl Narian. Hned se pustil do práce. Rozžhavil pec a vložil do ní železo. Jen se nažhavilo do ruda, uchopil jej kleštěmi a na do něj tloukl kladivem. Rány, se z už nějaký čas nenesly. Proto každý, kdo šel okolo domu bylinkářů, nahlížel, kdo že tam pracuje. Zda se k nutné práci přiměl helik nebo dokonce tors? Na nich však zahlédli mladého muže, který z nebývalou obratností opravoval sekery. Jen tak pro radost naleštil jedné z nich čepel do zářivého lesku a to uvádělo kolem v ještě větší úžas. Někteří odvážlivci dokonce zaklepali na dveře, aby se optali, kdože se to tady dal do práce. Tomu byste nevěřili, smála se Niniel. Je to rytíř a kovář krále Riliena. Zachránil naši dceru a zotovuje se tady ze zranění. Narien, který měl práci brzy hotovou, seděl v kovárně a prohlížel si kladiva, která byla překvapivě kvalitní, z dobrých slitěn, takže vydržela velký nápor silných úderů. Do ticha kovárny se ozvalo zaklepání. Mladý pane kováři, oslovil jej muž, když vstoupil dovnitř. Ano. Směl bych vás požádat o opravu loveckého nože. Při posledním lovu mi vypadlo, když jsem pronásledoval láně. Praskl mi v půli. Marian bez slov natáhl ruku, aby mu muž drahocenou zbraň podal. Přijďte si k večeru, no už bude zase jako nový. Pane, to jste laská, přijdu. Kovář čepel rovnou na Přemýšlel, jak si nejlépe poradí se spojem. Vždy se zakládal na tom, že zbraň po jeho opravě získá zpět svůj dřívější vzhled. Zvedl kladivo a udeřil. Práce na noži mu netrvala tak dlouho. Nebyla těžká, takových upravdělal natarnu na tarnu pro královi muže každý den několik. Nakonec ji z lásky k práci přeleštěl. Ne tak, aby nůž zářil jako meče královských rytířů, ale dost na to, aby, za, aby zadavatel práce byl překvapený a potěšený. Před večerem, když se vracel zpět do domu, uviděl přicházet zákazníka. Nůž, který nesl v rukou, mu rovnou předal naspět. Lovec byl až dojatý, jak se mu jeho starý, ověřený nůž zalíbil. A především byl opět v pořádku. Udělal si dneska z práce, pochválil ho Herik, když si prohlížel mistrovsky zpracované podkovy. Hodně se tu o tobě začíná mluvit, asi ti přibude práce. Udělám, co stihnu, ale brzy bych se měl vydat na cestu, řekl. Jak děláš ten lesk? zeptal se Herik se zájmem. Dlouho jsem se učil práci s ocelí a dalšími slitinami. Nejde popsat, jak se lesk dělá. K tomu je potřeba přesně pochopit železo takové, jaké je, odpověděl Narien, je teplou polévku. Hmm, mohl bys mi to ukázat? Zatoužil po dovednosti Helik. Postup je složitý a vyžaduje spoustu práce člověka na sobě samém. Znám jednom jednoho mistra, který uměl tohle kování naučit. Že je v horách, daleko na jihu u moře. No, nedá se nic dělat, odpověděl Helik s úsměvem. Pustili se do připraveného jídla, které bylo, jako vždy, velice dobré. Na jídlo přišla i šina zhlídání dětí a později se přidali i storzem. Společně si užívali vynikající večeři a povídali si, co celý den dělali. Marian, který rodinou pohodu nikdy nezažil, pozoroval hostitele. Chovali se k sobě mile, trochu se navzájem pošťuchovali a smáli se. Uvědomoval si, že nic podobného s otcem nikdy nezažil. Jen samá práce u kvadliny, rozhovory o zakázkách, ale nikdy nic osobního. Tolik se, otec, tolik se otec bránil s ním navázat osobní vztah, aby se vyvaroval případné bolesti, kdyby se mu jeho syn vzdálil. Přišel v životě ohodně a tohle by jej zničilo. Nakonec stejně pocitu ztráty neunikl, když Narien nastoupil do královské služby. Nikam se nemohl schovat a vlastně si celé dětství a dospívání si na vůbec neužil. Celou dobu jenom, co si předstíral. Po večeři se Narien Rina a Thors sešli v torzově pokoji. Přátelé, prohlížel jsem zběžně nějaké knihy a spisy a pátral jsem ve vzpomínkách. Našel jsem dvě místa, která by nám mohla pomoci propojit se s ostatními. A k tomu ještě jeden nápad, který jsem dostal u večeře. První místo vychází z učení východních mistrů. A mluví o bodu, který je v oblasti podbříšku, říká se mu Hara. Je to jenom pomyslné místo, v těle byste ho opravdu nenašli. Často se píše, že tímto místem k nám přitéká životní síla, také se píše, že je to mocná, že je možné skrze harel dosáhnout klidu a snadno ovládat životní energii. Možná by vás mohlo, možná by se vám mohlo povést tudy někam jít dál. Druhé místo je třetí oko. Také o něm víme od východněnů. Tudy proudí intuice a vhled a přikládají se mu veškeré duchovní dovednosti jednotlivce. Možná i skrze tento prostor by bylo možné se někam dostat. Došlo mi totiž, že když se včetl různé knihy a spisy že veškerá individualita, která vás zatím nepustila z Narienova podvědomí, je hradbou mezi světy. Tedy, když se oprostíš od své osobnosti, mělo by to jít s nás, rozumíte? Začínám chápat, jak to myslíte, řekl Narien. Když mineme bránu Narienovy osobnosti a dostaneme se k podstatě, mělo by to být snažší? Zajímalo Rino. Přesně tak, Rino, přitakal Tors. <kým> Mám přestat být sám sebou, ale jak se to dělá, zajímal se Narien. Ne, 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 konečně buď sám sebou, aby se mohl dostat dál, řekl Tors. A jak by tohle mělo vypadat? Tím se dostáváme k mému nápadu třetí cesty ven. V těle máme sedm energetických center, v pánvi pod břížku, mhára pod pupíkem, v bránici v oblasti srdce v krku a na čele třetí oko a nakonec sedmé místo, které je někde na hlavou. Kdyby se vám povedlo místa projít, Měl by vám posloužit jako mapa, jako cesta k pokladu, který je, kterým je opuštění všeho, co nejsi ty a tím pádem by se měl dostat dál. Nastalo ticho. Narien přemýšlel. Rina pokyvovala hlavou a sama v sobě si srovnávala všechno, co děda řekl. To rozvičkával na jejich reakci. To zní zatím nejlépe. Jenom zatím nerozumím tomu, kam šli ti muži dál. Vždyť oni rozhodně nevypadali srovnaně ani klidně, namítl Narien. Příteli, tohle bude možná jenom jeden z několika způsobů, jak se někam dostat. Nevíme, jak cestují oni, ale zatím nemáme jinou možnost, řekl bylinkář. Zkusíte to zítra? Jen mi prosím pověz, jak se tam dostáváš ty, zeptal se Narien. Už jako dítě jsem hodně pomáhala dědečkovi s bylinkami. Chodili jsme je sbírat, co jsme je a ukládali do polic. Byla jsem ještě malá, když jsem jednou dostala obrovský hlad. Chtěla jsem si dát pár listů bylinky na posílení, ale místo ní jsem se dala listy vzácného keře. Mohu se podávat jen ve velmi malém množství, zatímco já jsem jich snědla několik. Uvedla mě to do hlubokého spánku. Dědeček mě léčil, dával mi různé obklady, čaje, lístky a mačkal mi různá místa na těle, aby mě přivedl zpět. Tohle mi vyprávěl. A já jsem tam dole strávila dlouhé chvíle v mlžné krajině. Když jsem byla stahována prázdnotou do hluboké černé jámy, zablesklo se světlo a já jsem se probudila. Nevím, jak, ale nakonec se to dědečko vypovedla. Moje vědomí však zůstalo kde si na pomezí života a prázdnoty. Přestože jsem z něj byla vytažena a navrácena, což z něj ve mně navždy zůstalo. Něco z něj ve mně navždy zůstalo. Nebylo pro mě těžké zjistit, jak se dostat do podvědomí spícího člověka. Věděla jsem, že stačí sáhnout na místo, kde končí krční páteř a budu tam s ním. Pomáhali jsme tak několika lidem se vyléčit. Jednou přišli muže žádali mě o pomoc. Svolila jsem, že půjdu, ale ukázalo se, že je to velký podvod a já skončila ve vězení. Chtěli pro mě, po mě namíchat stejnou kombinaci bylinek, aby mohli cestovat tam dolů stejně jako já. Podívat se do myslí lidí a dost možná do jejich vzpomínek. Tady dneska končíme naše čtvrté čtení. Já vám jenom napojí, napovím, abyste byli napnuti na příště, že naše další kapitola se bude jmenovat Schodiště se otevírá. Takže máme jasné, že se jim opravdu podaří se někam dostat nějakým způsobem, nějakou z těch cest, kterou možná Toros nabídnul, možná ještě nějakou úplně jinou cestou, možná ještě nějakým úplně zcela jiným způsobem. V každém případě, tohle bylo naše čtvrté čtení. Dozvěděli jsme se toho hodně o narienovi, dozvěděli jsme se toho hodně o jeho vztahu k mamince, o tom, že jsem rozhodla dát život a o jeho vztahu otci k němu. Já bych tady na tomhle příkladu toho, jakým způsobem vlastně přistupuje otec Narjena k Narjenovi, chtěl ukázat, že to je něco, co vídám a vnímám okolo sebe velmi často. Takže možná nebuďte překvapení, že jsou lidé, kteří to takhle můžou mít a proto jsou tak nedutkliví, proto jsou tak uzamčení, uzavření sami do sebe a nikoho k sobě nikdy nepustí, protože mají možná obrovský strach že by mohli být zranění. Možná mají obrovský strach, že oni co přijdou, možná mají obrovský strach, že by nedokázali obstát. Možná mají obrovský strach z lásky, z pochopení, z přijetí, ze života, z čehokoliv, co vás napadne. Možná jste to dokonce třeba i vy sami, kdo něco podobného prožívá a kdo sám odmítá něco prožít naplno, do něčeho se ponořit naplno, otevřít se tomu zcela, protože máte strach z něčeho. Strach je v hlavě. Strach neexistuje. Já například strašně nerad cestuju letadlem, vyhýbám se tomu, jak nejvíc to jde, a zároveň existují lidi, kteří milují cestování letadlem. Takže obecně se nedá říct, že cestování letadlem lidi nesnáší a je pro ně špatné. Jsou lidi, kteří milují cestování letadlem a já ne. A pak jsou zase třeba jiné věci. Já třeba mám moc rád lukostřelbu a jsou lidi, kteří k lukostřelbě nemají vůbec žádný vztah. Takže se nedá říct, že lukostřelba je dobrá nebo špatná, prostě je to jenom věc. Potom můžete mít strach z pavouků, a jiní pavouky milují. Můžete mít strach z doktorů, a jiní jsou doktoři a mají tu práci rádi a cítí se tam komfortně a bezpečně. Strach si vytváříme my sami a dovolujeme mu, aby se nás nějakým způsobem zmocnil, aby se stal v nějaké oblasti pánem našeho života. A Seč, rozhodně nejsem v žádné roli toho, kdo by vám mohl tvrdit a říkat, že nemám žádné strachy, možná zmáknuté, v žádném případě je spousta věcí, z které potřebuji sám sám ještě zpracovat a zvládnout během života a bohu, jestli jim to vůbec podaří. A tak je to něco, co vás třeba může navést na tu myšlenku toho, s ním pracovat. Já neříkám se strachem bojovat, já říkám <kohý> najít si ke strachu vztah, najít si ke strachu cestu. Ale to moc dobře známe z knihy nádherné dostupné ženy. Symbol padajícího deště, vidíte za mnou. A pokud máte třeba chuť zrovna právě jít na jít touto cestou a, a poslechnout si něco na tohle téma, tak si můžete knížku koupit, nebo si můžete poslechnout tedy na YouTube nebo i na Spotify. No, každopádně dejte like tomuto videu, moc to pomáhá, aby mě objevilo víc lidí, díky moc. Odběr už pravděpodobně máte, napište mi do komentářů, jak se vám líbila tato epizoda, jak na vás zapůsobila ta scéna se setkání s matkou a vyprávění o otci, protože tato vnímám ní mám jako klíčovou důležitou a samozřejmě zmíníte cokoliv jiného, co vás zaujalo a co vás bavilo dneska na, na této epizodě. Já se na vás těším u dalšího pokračování, takže zatím se mějte skvěle a ahoj.